Tak Markéto, my jsme tady byli před asi měsícem a odebírala jsem ti krev a teď přišly výsledky, tak co se tam našlo? K mojí krvi se našly 3 látky, které ale už mají být celosvětově zakázané. Odkud se tam vzaly? No, tyhle ty látky najdeš v Gore-Texu, v teflonu a používají se v kosmetice, v lyžařských voscích, právě v vodě od podivých vrstvách, v bundách outdoorového oblečení. A zrovna teda nedávno jsme zveřejnili studii a našli jsme tu jednu z látek, která je dneska zakázaná, kyselina perfluorooktanová, PFOA, tak jsme ji našli v dětských outdoorových bundách. A je to proto, že prostě tyhle ty látky od 70. let minulého století se používají a dostávají se do životního prostředí, do vody, ale vůbec se nerozkládají. Tyhle ty látky se vůbec nerozkládají, takže v tom životním prostředí ve vodě, v potravinách zůstávají a tím pádem je dostáváme do našeho těla a vlastně objevují se téměř ve všech živých organismech na světě právě díky tomu, že jsou přítomny ve vodě. No a co můžou ty 3 látky, co se u mě našly v mojí krvi, způsobovat? Tak tyhle ty 3 látky, tak u nich je dokázáno, že jsou možné karcinogeny, to znamená, že se dávají do souvislosti se vznikem rakoviny. A potom u těhotných žen, a ty ženy, které byly vlastně vystaveny v průběhu těhotenství těmto látkám, tak u nich se ukazuje, že jejich děti mají třeba nižší porodní váhu. A dokonce se říká, že ty látky nějakým způsobem snižují účinnost očkování. A pak samozřejmě se to dává třeba do souvislosti s různými imunologickými poruchami, se špatným fungováním štítné žlázy a tak dále. To je strašný. No ale těch látek je daleko víc. Já jsem četla návrh Evropské komise, která na jejich zákaz navrhuje až 10 000 těch látek. No u mě se testovalo 13, 3 se tam teda našly. Naštěstí v nižších dávkách než u průměrných Evropanů. No a to je právě důvod, proč my chceme, aby ty látky byly zakázány jako celá skupina, tak aby se to v tom spotřebním zboží už nikdy neobjevovalo. No a co proto děláte vy? No, tak Evropská komise už na popud členských států tak navrhuje zákaz většiny těchto látek s tím, že tam, kde je to nenahraditelné nebo pro společnost extrémně přínosné, tak by se nezakazovaly. Jako například, když ty látky používají hasiči a podobně. No a v Evropském parlamentu my už jsme podpořili zákaz těchto látek v obalech potravin.